Takže čau motorkáři, a jelikož mám v plánu, že bych si možná mohl koupit dalšího Pinska, tak jsem se rozhodl, že se dneska na nějaký společně podíváme. Takže dokoukejte video až do konce a napište svůj tip, anebo mě opravte. Jdeme na to. Takže už tady mám takhle připravený bazoš a sem si teda zadáme Java Pioneer. Tak trainem 20, OK, trainem 20 a podíváme se tady, kde mají takhle různě. Můžete taky zhodnotit, co se vám třeba v tomhle videu bude líbit, jo. Do komentářů můžete napsat, co to je tohle? Co to je? Jak tohle může někdo prodávat? What the fuck? Prodám Java Pioneer 20 v nálezovém stavu, vys foto vhodné k renovaci, bez dokladů, cena za jeden kus, více informací. Tohle, že má hodnotu 9000? 9000? No. Tady máme dalšího. Tady ten pincek ze Zlína, OK. Co to má za držák na výfuk? No tak to jsem ještě neviděl. Prodáme Pioneer, rok výroby 1963, typ 05. Motoru 20. Motor startuje, ale nejde do tahu. Zřejmě zapalování. Nový řetěz a řetězové kolečko. Více info po telefonu. OK. Číslo je dobrý, že tady jde zobrazit, protože vám ho tady nemůžu ukazovat radši. Protože by to možná porušilo nějaký práva. To se můžete tady podívat na bazoši, to jako můžete. Tady to vám jméno vám víceméně ukázat můžu, myslím. Tady 8000, jo. 8000, jako tady ten už je na tom líp. Si myslím. Mají hrazdičku, OK. Rok výroby 19, jo, má to správně. OK, fakt typ 05. OK, tady CCMK 49, jestli se nepletu, asi jo. No, typ motoru je 20, jinak je to 05, nebo jak tam chápat, protože jestli se nepletu, tak si myslím, že 05 tady to neměli, tady to měli, mají 21, co mám já vlastně. A to si myslím, že není 05, ne? Napište již tak do komentářů, opravte mě. Jako mohl by to tady mít když tak napsaný na plechu, ale já taky tady nic nevidím, že jo. Tam se vždycky psalo Java 05 nebo Java 20, Java 21 a takhle se tam psalo vždycky. U 220 tady nebyly ty lišty a byl tady jenom nápis vlastně Java a tam takový dvě ty, ale nevím teda, nevím, no jako. Jdeme dál? Asi. Pak tady máme RF plechy. Jo, tak ty jsou hodně v tragickém stavu. Okay. A kdybyste tady někdo měl vlastně Pinska na prodej, 20 třeba, tak mi můžete napsat, tady na ten Instagram můžete napsat do soukromých zpráv, já vám to přijmu a můžeme se o tom pobavit. A jako buď, aby to byla 05 nebo 20 a nebo 220, bez papíru klidně, ale kdyby tady bylo někdo poblíž, já vám potom řeknu polohu. Ale to bychom si zodpověděli až v těch soukromých, abych to tady neříkal na video. Takže když tak můžete napsat na tady ten Instagram. Okay, a my jdeme dál, tady máme z písku jednoho, 20. A no OK, ta nevypadá tak špatně, tady ten tachometr mám stejný. Má to na to 3478 km, jestli se nepletu, jestli to dobře vidím. Co to je? Tady trochu chybí guma, ne? A tady máme k tomu ještě nějaký náhradní díly. Tady zadní světlo. A prodává ho 9T. To má být asi 9K, hádám. A když to je bez TP. A on tady ani, když to je bez TP. No, to bych neřekl. Napište schválně, jestli to má hodnotu 10 000 necelých. Protože já si myslím, že ne. Jinak pokud byste chtěli další party, určitě taky můžete napsat do komentářů, protože tady to koukání, možná, že potom z toho bychom právě udělali i speciál, že bychom nakoupili nějakou motorečku, to uvidíme. Hele, tady nějaký, co to je? To je 20, původní lak holubý modř, pěkný, nezničený. Nevím, jestli myslí ten lak nebo toho Pinska, ale nepopraskaný podsedlový plech. No, tak to je pravda sice, ale viditelné linky na plechu i na masce. To asi taky. Jako nevím, no. Nevím, jestli bych to prodával za 8 teda, nevím, ale dobrá, no. Protože to je doslova jenom rám, že jo. Máme z náchoda. Původní ČR má štítek, shodná čísla, motor se točí, řadí, dává pěknou jiskru, slušné plechy. Zprovozněný po dalším odstavení bez dokladů, dopravu mohu zařídit. Okay, za 8900, jenomže to je prostě člověk, když tady ty 21, tady píšu, že to je prostě, ne, tady píšu, že to je 20. A tak dobře, když to je 20, proč to tady nemá prostě revma plechy? Proč tady má jen ty malý řídítka? To mě prostě štve, protože ty typy, já nevím, jestli to nějak míchal, můžete napsat do komentářů, ale nevím, nepřijde mě to dobrý. Každopádně tady to filtr dobrý, ta cívka, no taky trochu vypadá jako no,
Tady z toho nevidím, kolik je tam na to, možná to máte zoomlý, ale nevím, jestli tam je vidět, ale půjdeme se podívat dál a tady to má asi papír, že jo. Prodáme papírní 20 první majitel, původní RZ depozitu, máloletý kranovat. Aha, tak teď trochu nechápu, proč je za 21 000 takovýhle pincek, dobře teda. Ten výfuk, toho se mě nedělal úplně dobře, ten výfuk by si zasloužil trochu péči, neříkám nic. Dobrý, jdem dál. Další to je nějaký z Plzně, OK. Nevím, já třeba na tady tu barvu pinsku úplně nejsem, jako sice to má Origo sedlo dobrý, ale nevím, ta barva se mně prostě nelíbí, ještě když to je přední blatník od Mustanga, že jo, no. Takže to může mít rovnou dál. OK, tady už máme 20 s platnými předplatným typem. Povinné ručení zaplaceno. Jeden majitel rok výroby 1978, OK, no. OK. A teď to taky nebylo, si myslím, na těch, teď to je taky plech z 220. Myslím teda, nejsem si jistý, ale myslím si, že jo. OK, no, takže tak, dáme se tady, jasně, jo, nevím, jestli bych to bral, napište, jestli byste to brali za 23k, já asi upřímně úplně ne. Pak tady máme jeden funglnovej, to vypadá, ano, vypadá to tak za 40, no, za 40 to je dost, ale ten vypadá hezky, fakt jako, ten vypadá jako fakt luxusně. Tady můžete vidět ten pant, to je všechno funglnový. OK, tak tady je nějaký větší krámek nejspíš, no. Tak, tady máme dalšího fichtla, prodám pionýra fichtla, typu Javu 20, jedná se o Java Super M20, vývoz pro Maďarsko pod nástřikem původní barva. Nějakou dobu neměl určeno ke zprovoznění či renovaci, motor jde protočit, kompresy má řadit jde. Za 17, no, jako, nevím, jestli bych to bral za 17, nevím teda. No, nevím, proč tady teda píše 20, když to má motor 0,5, ale ptát se nebudu. OK, no, asi bych to nebral za 17, napište do komentářů. Tak a to by bylo tím pádem pro tohle video všechno. Napište, jestli chcete part 2 a vidíme se u dalšího videa. Čau motorkáři.